už na začátku druhé skupiny jako osmý v pořadí se představuje první z ruských reprezentantů. Konstantin Menšov, přestože je ruským šampionem, nezvládl dobře krátký program. Sice neupadl, ale ubral jednu otočku v kombinaci jak u prvního, tak u druhého Turupa a hlavně ubral jednu otočku u solového Rydbergera. A ten, když byl jenom dvojitý, znamenal nesplnění požadavku na krátký program a to byla výrazná ztráta. Proto je Menšov až 14. a pokusí se napodobit svou krajanku Alionu Leonovovou, která zaútočila ze 13. místa mezi ženami až na 5. Menšova doprovází píseň Smooth Criminal Michaela Jacksona. Čtverný tulup, dvojitý tulup a ten čtverný byl opravdu krásný. První, který jsme dnes večer viděli. Trojitý tulup. Čtverný tulup a opět výstavní. Jednoduchý tulup, tak až tady první nesouhlas předpokládaným obsahem jízdy.
Konstantin Menšov je už jako osmý, ale jeho výkon by se perfektně vyjímal i v té úplně poslední nejsilnější skupině. A diváci v Bernu teď zažívají asi takový šok, jaký Menšov připravil fanouškům na mistrovství Ruska, kde vypálil rybník všem svým soupeřům a zvítězil. Tady se mu to nepodaří, i když kdo ví, jestli náhodou nedokáže zaútočit na Gačinského a nestane se znovu nejlepším Rusem, protože pokazil krátký program, tak má ztrátu. Ale tohle byla paráda. Podívejte si, jakou z toho má radost Evgenij Rukavicin. To byl tedy Konstantin Menšov. V průběžném pořadí stále ještě na druhém místě. A to znamená, že opravdu vyletí vzhůru. Teď už určitě skončí v první desítce.